My jsme Lucii Bílou exkluzivně vyspovídali na křtu videoklipu Romana Tomeše, kde byla jako kmotra. A co nám řekla? Vy jste aktuálně znovu se svým partnerem, Radkem Filipem. A ono se říká, že dvakrát by se nemělo vstupovat do stejné řeky. Ale někdy ten tok může být i mnohem klidnější, tak jak je to u vás? Se taky říká, že lidi od sebe musí někdy odejít, aby se k sobě mohli vrátit. Ale víte co? Jsou věci, které si můžete stokrát naplánovat a máte pocit, že děláte dobře a Pán Bůh vám pak stejně ukáže, že jste plánoval zbytečně, protože on to vidí úplně jinak. Dokonce jsem zjistila, že od té doby, co jsme spolu, tak lidi nekroutí hlavou, ale spíš jsou překvapený, že už jsme to udělali dávno. Mám pocit, že lidi okolo mě věděli dřív, že k sobě patříme než já. A Radek vás určitě podporuje i v hudební kariéře samozřejmě. A mě by zajímalo, v jakém hudebním žánru vás má nejraději. Jestli je to třeba muzikálová diva, případně šansonová poloha nebo rockerka s Arakainem. Vzhledem tomu, že je můj road manager a musí vidět všechno, tak doufám, že má rád taky všechno. Vy jste maminkou jednoho syna. A já bych se chtěl zeptat, jak se Filipovi nyní daří, co dělá a popřípadě, kdybyste měla na výběr, případně disponovala vícero časem, tak jestli byste měla těch dětí víc? Já si myslím, že to, jestli má člověk víc dětí, asi není otázka času. Já jsem si moc přála a udělala jsem pro to hodně, ale asi to je další věc, kterou Pán Bůh plánoval trochu jinak. Ale děkuji za jednoho syna, který je úžasný. Můj syn žije ve Francii a řekl mi jednou, maminko, nechám si tě vytetovat na rameno, ale prosím tě, už o mě nemluv. A dá se vůbec s takovou exkluzivní kariérou, jako máte vy, říct stop, přestat pracovat a říct si třeba, teď budu jenom producentkou a přestanu zpívat na chvíli? Tak zatím jsem teda ve stavu, že zvládám všechno. Mám divadlo, v kterým jsem producentem i spolumajitelem a mám kulturní dům, kde dělám věci, které mě neskutečně baví, je to můj koníček, ale zatím jsem nenašla ještě důvod, aby jsem se zastavila. Ale kdyby ten důvod nějaký byl, tak bych to dokázala, ale já svoje povolání tak miluju, že to se jim tak nestane, abych zavřela zobák. Léto je v plném proudu, jaké bylo zatím pro vás, odpočinkové nebo pracovní? Nepak, na odpočinek ještě nebyl čas. Já točím v Bratislavě CDčko, takže jezdím pravidelně přes víkendy s Arakainama se svojí kapelou na festivaly a přes týden točím. Takže prázdny teprve budou. Jsme právě na křtu videoklipu Romana Tomeše a já bych se rád zeptal, jaký vztah vás k němu pojí a proč jste přijala tu nabídku stát se kmotrou. Já jsem s Romanem na jevišti často v Sestře v akci, to je představení, který hrajeme spolu. A já se pokaždý chodím dívat na jeho písničku a poslouchat ho, protože má neuvěřitelně krásnou barvu a krásné vejšky. A obdivuju ho vůbec i jak tu roli hraje. A když mi řekl, že by rád, abych mu pokstila videoklip, tak jsem řekla ano. A bylo mi jedno, jaký klip, protože jsem řekla, že ho podpořím v čemkoliv. Ale pak jsem ten klip viděla a je tak krásný, že jsem šťastná. A děkovala jsem mu dneska, že jsem mu toho mohla bejt, protože je veselý, je milý, je laskavý, takovej krásný. A pokud jde o pracovní aktivity v srpnu a pak ještě v průběhu podzimu, tak co chystáte? Já celý prázdniny točím CDčko, ale chtěla bych ho vydat až příští rok, protože musím si být jistá, že je opravdu to správný. A jinak chystám zase Sestru v akci a zase Carmen a trošku taky příprava na propagaci toho CDčka, protože bych chtěla mít v předstihu videoklipy. Třeba řeknu Romanovi, aby mi pokstil ten můj. A jinak mám toho strašně moc. V Bratislavě chystám obrovský koncert vánoční ve sportovní hale. Už máme prodaný na to, že tam je asi, to je pro asi 10 000 lidí a už máme třetinu prodanou teď v létě, což je fajn. Takže možná bude dvoják. Pořád je co dělat. Ale hlavně já žiju teď pro ten svůj kulturáček. Já teda jsem to říkala, že svůj, ale on je sice můj, ale já jsem ho nekoupila pro sebe, ale pro lidi. A teď mám radost, že mi včera potvrdil Mirek Donutil, že u nás bude na besedě se mnou, bude Ivuška Janžurová, chystáme tam divadla a policejní ples a dokonce i prvorepublikovej na výročí století. Tak to je taková moje velká radost. Kulturák jako koníček. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky. We'll be right back.